kámo, já to vidím celé jako příležitost. Výborně, už ti to cvaklo, děkuji.
jinak je to levostranný provoz, jo? Řízení. Byť to teď tak nevypadá. Přednosti se tu neřeší, svítí se tu přes den nesvítí. Troubení většinou znamená bacha, předjíždím ti těsně, než kubní volantem. Ale samozřejmě může to znamenat i bacha, jsi skoro v tobě, jsi debil. Ale fakt v 95% to znamená, jsem těsně u tebe, než kubní sebou, nebo něco takového. Určitě o tom bude video.
tak v aute to jakž tak jde. A dneska je sobota, takže není špička dopravní, takže je to tu celkem průjezdné. Byl jsem tu včera, v pátek večer, bylo to výrazně horší.
authenticator merge, uptum shethi. Radio speakerची हमी, देश उन्नतीकडे, शेतकरी प्रगतीकडे. राज्य कृषी यांत्रिकीकरणास प्रोत्साहन देऊन पीक रचनेच्या गरजेनुसार आणि मागणीनुसार दर्जेदार कृषी अवजारे अनुदानावर शेतकऱ्यांना उपलब्ध करून दिले जातात. यात ट्रॅक्टर, पॉवर टिलर, स्वयंचलित विशेष स्वयंचलित यंत्रे, ट्रॅक्टर चलित अवजारे, कापणी व मळणी यंत्र अवजारे, काढणी पश्चात यंत्रे तसेच मनुष्य व बैलचलित यंत्र अवजारे, पीक संरक्षण उपकरणे अशा विविध कृषी अवजारांकरिता अर्थ सहाय्य देण्यात येते. सदर अनुदानाची रक्कम लाभार्थी शेतकऱ्यांच्या
Kika, camarada. Teď čtvrť toto bylo, teď jste učila auto, ty jo, čele. Thank you.
tam horší, jsou tam horší. Nevím, chlapci, kam s tím?